Zdravím všechny Minecraftáky a Minecraftáčky u další epizody tolik vyžádaného Yogboxu. Vítejte u další epizody, doufám, že se vám samozřejmě bude líbit. A jdeme na to. V minulém díle jsme doprošli, už tak řeknu, byli jsme tam ten end, různě jsme portovali mezi těmi portálama, byl to strašný binec. To znamená, že já mám tady nějaký věci, které mám z té výpravy. Jak vidíte, tady jsou nějaký artefakty, ono se to tady různě přeskládá. Taký music disk a tyhle ty ender věci. No, hezký porty musím říct, když si chceme zablbnout, tak proč ne? Tak, pak tady máme Elephant of Negation, já myslím, že to je právě na taint, na ten špatný. Tady máme nějaký mečíky, tak já se přiznám teďkonc rovnou, že už jsem dlouho Yogbox nehrál. Takže už možná v tom nebudu tak dobrý, že nebudu vědět, kde mám věci a podobně, ale zatím musím říct, že to jde furt to jakoby jde. Jo, ještě to není tak nic špatného. Ale máme tady nový bounce scroll, jo. Tak, on se dá použít i takhle, že jo, mining scroll, se můžeme podívat, co umí schválně. Že mám v ruce. A půjdu někam. Asi mimo, jinak podíváme se, mají jiný brnění. To je golem, vypadá dobře. Vypadá hodně pěkně. Tak. Máme mining tady někde něco. Co to umí? Mě by zajímalo, jestli vykopé třeba bedrock. Tady tahle věc šílená. Takže jak bych to já to jdu vyzkoušet. Máme teď trošku i experimentovat. Protože samozřejmě znáte mě, já tady nevím nic. Já vůbec nic nevím, já jsem úplně špatný. Nevím vůbec nic o tom, tak to musím vyzkoumat. Abyste pak mohli všechno vědět. Tak, už tam budu. Uááá, to je moc. Ah, tady ještě dolů. Ještě dolů. Jak jsem dostala tráva, kruci písek. No, každopádně to zvládla. A tady máme bedrock. Ne, bedrock to neumí, ale žere mi to jídlo. Ne. Dobrý, takže bedrock ten mining scroll neumí. Uvidíme, co bude dělat celá knížka, až ji poskládáme. Jestli ji vůbec poskládám někdy. Dobrý. Tak já se dojím, vylezu nahoru. A aha, co ještě? Budeme každopádně hledat další porty, nějaký zajímavý věci. Protože jsme našli právě ještě nějaký ten end spawner. Nebo ne end, ale jakoby endermení spawner, ze kterého nepadaly oči. Což znamená, že já bych si někdy, no to nevím, jestli to asi budu dělat asi offscreen. Vlastně budu prasátkovat, protože už mi dochází i mastíčko, mám jenom 20 u sebe. Nevím, kolik mám teda u sebe v truhličce, ale budu farmařit na prasátkách jak levly, tak samozřejmě jídlo. A budu si dávat looting do toho mýho bláznivýho meče. Protože bude tam větší šance, že mi vůbec něco z toho endermana padne, myslím, teda doufám. Protože jinak, já nevím, mně by to přišlo blbý už. Já bej ten enderman, tak mi to přijde prostě blbý. Tak, mám tady nějakou hlínu, tohle vyskáču, prosím, jo, dobrý. Ještě hop, hop. A ještě hop klidně, zaplácnem. Jo, až to nikdy nenajdu, zaplepám bůh za to. Tak. Jdem se uklidit teda úplně. Jsem se nechal vyrušit mining scrollem. No, construction in progress už bohužel mi nebudou růst, protože nemají místo. Bohužel nemají vůbec žádný. A to mi zbývá, co? Guard tower jenom, ne, to už je všechno hotový, ale i tady ještě spoustu toho museli udělat. No, bohužel. Je to špatný. A když o něm přemýšlím, tohle je moje truhla vlastně, že jo? Jo, to je moje truhla. To je dobrý. Tohle je hodně dobrý, já si tady hned vezmu nějaký dřevo. Kdybych potřeboval. Někdo mi teď říkal, tuším, že Marťas.cz full, Anik, že kdyby mi upgradeli další jakoby fortressku, tak mi všechny bedny zmizely, že by mi zmizely. To znamená, že já jsem v podstatě i rád za to, že už neupgradujou. Protože to bych asi fakt nepřežil. Tak máme tady blocks, to už tady máme několikrát. O, music is ward, mall, melohy, chirp, 13 ket. Dobrý. Tak, tady máme suroviny.
tam všechno naházím, co mám. Ajaj, budu muset předělat nugety. Tak já rovnou předělám. A, pust mi, dobrý. Tak. Jinak já se přiznám, já jsem teď dlouho nenatáčel. Je to tak, dlouho jsem nenatáčel. Vlastně Jokbox a i zároveň, protože dělám ty zkoušky na... No, dělám zkoušky na mý škole. Takže doopravdy snažím se, co to jde. Doufám, že máte pro to pochopení, protože ono není to úplně zase tak jednoduchý, jak se možná zdá. Tak, máme tady Sordi of Zephyr, ty už mi v podstatě nepotřebujeme, i když jsou dobrý, na to se někam rychle dostat. A máme tady Gold Ornament, to vůbec nevím, do jakého bloku bych to já tam tady k tomu goldu, ale z toho asi nic nepůjde. Můžeme se podívat? Vlastně, ještě není tu knížku bláznivou. Kam já jsem dal tu knížku? Měla být tady. To jsou klasické knížky. Tady je crafting guide, jsem si myslel. Tak. A jmenovalo se to Gold Ornament. Aha. To tady ani není jako blok? Teleport spellbook, jo, to bych bral docela jako. To jako by mě bavilo asi. Dobrý, takže nic teda, tohle nechám tady v bordelu, protože tady strašný bordel teda, ale hrozný bordel. Cocoa bean, přemýšlím, že bych udělal farmu. Jenom abych ukázal, protože já se přiznám, já jsem ještě kakaovou farmu pořádně nedělal, nebo pořádně, já jsem v podstatě kakaovou farmu nikdy nedělal, ani v mých videích, ani normálně. Takže já to jdu vyzkoušet, mělo by růst na stromech. Tak samozřejmě automatická farma jde vyrobit, není to tak těžký, koukal jsem vlastně na nějaký let's playery, který dělali právě kakaový, kde jsem se to dozvěděl, že vůbec kakaový body, boby, ne body, kakaový boby jdou zasadit, takže já to vyzkouším. Měl by růst na stromech nějak, ne jo, musí být asi úvody v tom případě, třeba tam byla taky. Tak to zkusíme, tamhle, tady to zkusím, mi to takhle naplácnu, možná byly potřeba tři, nebo takhle, ne, tak takhle ne, asi z toho budu muset nějak asi udělat semínka nebo něco, protože jinak, nevím, netuším, zvláštní to věc, no každopádně, kouknu, jestli to nejde předělat hned jakoby na semínka nebo něco, nebo to by si to byl nějaký mod, to je dost možný. Dobrý, každopádně nejde to, takže nic, naschválenou, děkujeme, odejděte. Tak je tady nějaký koul, koulu máme dost, to je super, to máme velkou radost, máme tady longbow, torčky, sordy, tohle už já nepotřebuju. Nechám si to, ale co kdyby náhodou, náhoda je blbec. Want of negation, to nám takhle sem, to zní blbě. Tak. Dobrý, já si udělám nějaký torčky teda, to je 16, to je stack, dobrý, to si klidně udělám. Tak, v dnešním díle, a co já bych to tak mohl, proč jsem si udělal tolik tyček, sakra. V dnešním díle, no ono mě něco napadne, nebojte. Někdo mi psal, že se máme podívat do těch dalších katakomb, ale já osobně si myslím, že ty další katakomby jsou úplně stejný jako ty ostatní, takže nevím jestli, no můžu to každopádně vyzkoušet, jít se podívat. A tady mám ještě jeden artefakt, jsem si nevšiml, mi nemůžete říct. Co? Dobrý, takže každopádně já jsem uklizen, to znamená, že ještě budem dělat bordel s enderperlama, nebo respektive s těma enderkrystalama, já si je takhle vezmu k sobě. A budeme se chvíli kochat. Ty uhni, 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 uhni. Broken sword, tak. A chci accept ten quest pomaličku. Accept, ano, děkuji ti. Jo, prosím. Jo, reputace se mi zvýšila. Tak, jak máme u nich? Jasně, friend of the village. Jasně, ukázal si, že ti doopravdy můžeme věřit. Je, ty máš růžový brnění, no ty vypadáš zajímavě. Tak, já se půjdu někam dál teda. No, tam mám ty, to je jedno. A vzhledem k tomu, že jsem se tady udělal takhle krásný to, tak já to plásnu sem. A jdem se podívat, kam nás to zavede. Mhm. Mhm.
Spawner Endermanů, to je daleko. Tady M furt, ne, tabulátor, tady je trhlina. Hmm. Tam jsou pumpkiny, tamhle jsou poundery, tady je něco. Ne, vrať se, musím se nejdřív vrátit. A teď se to dá zničit, jo, třema ranama, dobrý. Další portál. Modrá ovce, tak to musíme být blízko. Protože modrou ovci, tu jsem tady zasadil já. V úzovkách zasadil. Vypěstoval jsem si tu. Tak. Aha. Dokonce i jo. Dokonce je to i ona. Dobrý. Tohle teda nic, to umři, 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 umři. Tak, dobrý. Jdeme na další port. Co tady? O! Oh! Oh, oh, oh. Jo, nemají se rádi, hele, to je docela blízko, teda jako. Proč mi to portu takhle krásně blízko? Pět rán, jo, dobře, ještě zkusíme. On ten vík mě hází jenom na určitý místa, zjevně, protože... Teď už jsem byl dvakrát na stejný, já zkusím na jiný místo to plácnout. Jo, tak jiný místo funguje jenom o trošičku, asi zjevně. Portí to zjevně jakoby do menší dálky mi přijde. No mám tady ještě jedno, půjdeme se podívat úplně jinam. Pojďme to dát ke kravičkám. A uvidíme, jestli je v tom rozdíl. Dobrý den, kravičky, mám tady pro vás portál, dojde se mnou. Dobře. Tamhle jsou pumpkiny, takže my jsme zase o kousek dál jenom. Dobrý. Takže, jsem to skočil. Počít se tady někde, jo, je výles. Dobrý, takže tyhle porty jsou úplně na nic. A zkusíme tenhle, ten to je weak, ten je ještě slabší nejspíš. Aha, jsem ve vodě. Jo, já jsem u toho mýho grífu tady, jak jsem to tady vyžral všechno. To není špatný urychlení. To není špatný urychlení. Já to tady napíšu, že tohle. To je portál. Odsunu trošku mikrofon. Portál k mojí vesnici. No počka, portál k mojí vesnici. Jo, takhle dobrý. Pak tam zase vlezu. No jasně, tohle bude problém trošku. A dobrý. Tak a tohle bude zase X. A tohle bude portál k Hall of Fame to nazvu, protože myslím si, že to je taková jakož dobrý asi, že to bude, ta Hall of Fame, to je vlastně síň slávy, vlastně všichni, kdo se na tom podíle, na tom jokeboxovém projektu. Tak, teď když koukám, se jdu podívat ještě na ty XPky, abych si mohl udělat looting. Tohle bude takový trošku rozházený díl, bohužel, protože musím udělat spousty věcí, hlavně chci do Endu se podívat, tam se chci moc podívat. To znamená, že já musím jít farmit prasátka, je noc, takže je to výborný, to můžu, protože se dobře spawnujou. A mám něco navíc, jo, jdu se podívat, kolik mám jídla. Cože? No, já už nemám ani stek, takže já ještě si tak stek půjdu nadělat. Tak, tam to mám 59, takže potřebuji 5 do steku a 69 jich potřebuji. Tak, prasátka, dobrý den, no už ne, už je noc, takže žádný dobrý den. Oj, prase, jo, instantík, tak to bude rychlý. Já mám tu růžovou ovečku. Tak, ten Scroll of Nature, to jsme už zkoušeli, ten vlastně prasata dělá z nich takový ty divnopigmeny, takový stojací. A z oveček dělá různý barvičky. Neskoušel jsem to třeba na krávu, bude mít telátko, nebo nevím, to jsem neskoušel, ani mě to v podstatě nějak moc nenapadlo. Nevím, co by mohl dělat ještě jinýho ten scroll. Na villagera jsem to ještě neskoušel, nebo zkoušel. Nevím, už jsem zmaten, už to komolím. Tak, tu prasu jsem myslel, že se zachrání, no ne. Jen prase, nic. Prase.
Prosím, kolik potřebuji vůbec do levelu? Jo, měl jsem tam 19, to znamená o jednu víc, že jo? 20 potřebuju, že jo? 20 level. 20. level. Jo, když si vezmete kolik, to už jsem jich docela hodně už docela hodně do toho dal. Do toho mečíku. No mečík, to je sakra meč. Je to prase? On mi zdrhlo. Potem. No ne, tohle to je taky docela slušná farma na XP, zároveň si tady dělám jídlo u toho. Takže výborně, není to, je to super. Mám radost. Tak. Umře. Čuníku. To jsem chtěl říct, ty občas máš křídla, občas nemáš, ale to byl akorát jiný čuník. Tak, máme 20. Takže já vám jo, level up. A mějte tady, už si můžu dávat zase perky. A já si dám loot 1. Dobrý, to byl hlavní můj cíl, se přiznám. Bude padat víc masa. Teda samozřejmě občas, ne vždy. Pak si dám samozřejmě loot 2. A půjdu se, nebo ještě teďkom bych, mohl bych zkusit, jestli ty endermeni doopravdy, jestli se polepšili, jestli to nebyl bug, že mi nespadla žádná enderperla, nebo jestli doopravdy jenom jsou to šmejdi. Prase. Tak já se asi také přehodím, aby mi to pak psalo rovnou další, třeba 5 jich ještě, my jsme měli 2 steky. Tak 3. 3. A 5. Jo, ty prasátka tady jsou tak hezky. Nic. Tak. Máme to připravený, tady to přeskočím. Jo, to už máme vyzkoušený, tenhle meč je výborný v tom skákání, když se drží pravý. Tak on jakoby vyrazí rychle, ale když vyskočíte, tak letí dál. Mnohem, mnohem dál. Tak. Ty už máš zase pro mě quest. Beru ho a dávám ti ho. Vždycky se k něm portnu takhle rychle, protože jak kliknu tím pravým, tak on si to asi neuvědomí ten programek, no, stane se. Vezmu takhle koal 16, dám ho sem, stone, jo, na co, to stejně nikdo nechce, a dám to sem. Tak, to je krás. Tak, máme stoneový bloky, ty já se někam uklidím, já je plásnu sem a vezmu si 32 koblu. Plus si vezmu 32 dřeva, tak. Dobrý. To jsme měli, to je dobrý, to je dobrý. Portál k mojí vesnici. A jo. Jo, to je tamhle to, dobrý. Tak portál k mojí vesnici nic. Koukneme se na portál teda k té síni slávy, jestli máme blíž pak ty endermeny, protože to by mi docela pomohlo. Ticho, krávy. Mám ticho. Spawn na endermeny, no to je dálka ještě. A end. Ten je blíž vodost. Tak jo, takže já se tam rovnou podívám. A vyzkouším loot, jestli se to zlepší s tím lootem aspoň. Tak, teď se jenom tam budeme dostávat, takže doopravdy pokud se tak, si to k něm přetočte. Budeme možná nacházet nějaký věci zajímavé. O, něco se děje, moment, luck. To nevěstí nic dobrýho. Bohužel, ale je to tak, že nevěstí to nic dobrýho. Krysy. Oh. Já, malinký škorpík tady někde byl. Jo. Musím říct, jaké z nich bude padat hodně věcí. Jako. Ukaž, kolik se tím padne, no ne. Nebudu si to zbytečně zaplencávat. Tak, každopádně, nevím, jestli jste si všimli, ale myslím si, že tato zem nebyla takhle úplně špatně na tom, že by byla jakoby na podzim, nebo nevím, jak bych to řekl, že je z ní podzim. No, je to takový podzim. Takhle nebyla určitě špatně na tom. Protože, nebo, no já nevím, jestli oni to teďkonc, protože teďkonc vyšel nový právě update na Yogbox, který jsem si teda nainstaloval. A nevím, co je tam v podstatě moc novýho. Tamhle je vesnice. Jako super, ale...
Nevím, jestli náhodou tohle není známka toho taint světa, to je vlastně ten špatný svět. A nebo jestli je to fakt jenom biom nějak. A tady je jenom tak truhla. No, jednoduše. Pes musí. Tak, no tady kyblík mám, chci tohle. Chleba vůbec víc nechci, iron nechci, chci jenom tohle. Tak, dobrý. Co máme tady? To je nějaká zvláštní vesnice. To jsou Maurové. Bych si tipnul. Jo. Nebo Májovci, já nevím. Něco z toho. Jo, jasně, víš, jo. Tak, běžím dobře, jo, běžím dobře. Tyhle ty už jsme ale viděli. Já ty panduláky si pamatuju. Tak musím říct, ten meč je super s tím na to skákání, že když skočí, tak fakt jakoby strašně moc rychle se posouváte. Takže je to velká úspora času. Se podívám, počkej, já vám to ukážu. Jo, tady máme tu nether věc. Když se podíváte, tak vlastně takhle jdu normálně, když to držím, tak mě to posouvá. Ale když vyskočím, tak mě to posune sakra dál. Jo, takže doopravdy, když se chcete rychle někam přesunout, tak je to docela dobrý. To jsem sám na to přišel. Fakt. Tak, tamhle máme už ten end, ve který máme port, kterým se dostaneme k Endermanům. Doufám, myslím si to, tuším. Ruku do ohně za to zatím teda nedám, ale myslím si to. Zavřít a jdem se podívat do Endu. Respektive k Endermenům do té pevnosti. Už se nepamatuju ale vůbec cestu. Já to najdu, já jsem šikovný kluk, ona stejně asi jiná nebude cesta než rovně. Nebude. Ještě jsem si to chytře osvítil všechno, že se mi tady nic nebude spawnovat. Tak, hopný, výborně, hop, hop, hop. Tady nebyla ta smrt, ale v podobné místnosti. Tam smrt už byla. Jo, ze schodu je to taky dobrý, ze schodu to taky lítá docela rychle. Tak. Jo, a přes ten. Přes ten Soul Sand je to taky docela fofr. A který to je, prosím? Zkusíme modrej. Tam jsou Číňani. A Číňany, ty mi netymy. A do prčic, kde je ten? Fuj, já jsem se lek. Dobrý, tak se vracím. Tohle to je portál k Číňanům. Si to tam napíšu. Napíšu. Portál k Číňanům. Dobrý. Já furt dám ten OK. Co tady? Jo, tamhle je pevnost. Tohle je taky k té síť slávy. Dobře, ale byl tam Stronghold, takže já tady dám zase k pevnosti, dejme tomu. K pojevnosti, no jasně, to je pojevnost, ne pevnost, to je pojevnost. Tak, koukám, tady, a tohle to by měl být už ten. Tohle by mělo být to správný. A je to ono, tady je ten spawner. Tak, dobrý. To bychom měli. Takže já se tam jdu podívat zase, překvapivě. Musím to celý vyběhnout. Čo? To je Maur zase nějaký tady. Nic řešit ho nebudu, ať tam je, tam klidně schníje bídnou smrtí. Je v podstatě úplně ukraden. Tady jsou schody. No já doufám, že to půjde. Protože jinak to je špatný. Au. Kravík! Kravík! Kravíku! Kravík! Já mám rád kravíka. Kravík je hodný. A podívejte se, mám tady další Ender Crystal. A tady ještě najdu věcí. Tady je truhla hookshot, peťata. Mám všechno diamant, super. Ale už mi to začíná docházet ti pomalinku. Tak.
Tady jsem šel nahoru, tady nic nebylo, jo. No počkej, on mi neříká nic ze srandy. A jak nic není. A... Počkej. Jako přece nejsem tak chytrej. A natolik inteligentní. Já ne, nemůžu být přece tak chytrej, že jsem někde něco přehlíd. Když jsem přišel. Přehlíd. Stane se. Tak, dobrý. Tady jdeme nahoru. Nebo zase nějaký, bych si typnul šmejdi. A ne, nejsou. Koukám právě na minimapku. A tady máme cookies. Potion of Strange, nic Ender Crystal. Tady nechám všecko. To nepotřebuju. Tak. Co tady? Tady vím, že taky něco možná bylo. Jo, jídlo, melouny, jasně, redstone. Úžasný šim popíka, už tam umírá. To je v podstatě dobře. Rád slyším umírat endermeny. Ale bylo by lepší, kdyby umřeli mojí rukou. Kvůli, ne, už jenom kvůli expu. Ale hlavně tak kvůli těm endermeným očím. Který já tak moc potřebuji. Protože se chci dostat do endu, takže tohle bude taková příprava na to. To jsem tady u toho, jo, jak jsem to tady ničil. Dobrý. Tak, to jsme měli a jdeme sem. No je to tady totiž dost osvětlený, koukám. Ale nevím proč. Ty jsi... Blbou, ne, už nevím, kolikrát to bylo, 7? 7krát, myslím, že museli zařvat. Tady je to furt světlý, a tady to bude ono asi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, sek. Jo. 8 a seknutí. Dobrý, tady je ta truhla. To mě taky zajímá, co tam je. No, já se bojím zničit tohle. Se přiznám, že spawner na endermeny. Jako je to hezký, ale já bych rád se podíval, co je v té truhle. Ale... No, dobře. Dávám tomu maximálně 5 minut. Ale vzhledem k tomu, že mi nepadla ani jedna za celou dobu. Dobře, 5 endermenů. 5 endermenů. Když mi nic nepadne, tak jdu zničit ten spawner. Ne. Ale to taky není ono. To nic není nikdy tak. Už se to točí rychle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sek. Tak, to je jedna. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, sek. Furt nic. To byl druhý. Byl druhý jindík. Další. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sek. 9 taky vydrží. No nic zatím, takže to byl třetí jindík. Tak co? Bez grafického rozhraní. Dobrý. Už ne, už se točí rychle. Tak, prásk. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sek. Nic, to byl čtvrtý. Ještě jeden, pak to rozkopnu, protože to zjevně nemá smysl. Byli jsme tady už minulý díl docela dlouho. Takže dávám mu poslední šanci. Když spadne, tak to bude dobrý. Ale jinak to nebudu řešit. 3, 4, 5, 6, 7, 8 sek. A nic z něj nespadlo, to znamená, že spawner. Kšc. Dobrý, a bylo tam absolutní nic. Super. Dobrý, tak jsme se zničili spawner a nebylo tam nic.
Vzhledem k tomu, že ten spawner nic nedělal, tak v podstatě jsme vůbec o nic nepřišli. Nebo takhle, XP, všecko jinak, nic zajímavého. Tak, tyhle truhle prachy tady jsou a bůk, no, můžu to vzít. Tak, jsem se to nějak ven. A to je moc vysoko. Tudy ne. Tamhle je zase ten fortreska s tím nekroušem. Tohle byla taky teda fortreska s nekroušem, ale trošku jiná. Tak, já to, myslím, tady to skočím. No. Přeskočím dokonce. To dokonce přeskočil. To je takový skok docela. Zde točí jak na obrtliku. No. Takže. Každopádně spawner na Endermany už tam není, takže já ho jdu vyřadit. A ne, to je takhle. Waypoint. A máme tady portál na Endermany. Remove. Kde seš? Tady keep X. Odstraň. Tak. Tlustoloď. To off, to už je, že už to máme. Možná hotový. Port Candu, jasně, dva omelisky. Zatím nic. Portál k Číňanu nepotřebuju. K pevnosti. Ke pevnosti, no jo, taky pěkný. Pumpkiny, to je můj orientační bod, to si nechám. Waypoints Overlord, no, Overworld, no jasně, ještě jsme neudělali ten. To bych sem taky mohl udělat do Nedru. Podívat se do Nedru, to jsem mohl. Nedr. No, já myslím, že bych možná i mohl. Tamhle je port Kendu, je to blíž než... Jo, tady to bude rychlý docela, když na to koukám. Tady je ten port Kendu. A když tam vlezu, tak tady byl nějaký portál k tý Hall of Fame, což je tenhle tupuju. Ne, to je Číňaní, tohle, to jsou Číňaní, to já nechci. Jsou Číňaní, pevnost. A tohle je teda Hall of Fame. Ne, počká, tak co to? Dobrý, no jasně, mydlete se, mě to v podstatě jedno. No počká, tak tady k té pevnosti to je ono. Jo, tady je ono, tadyhle máme blíž. Právě. Ten Hall of Fame. To portál k té mojí vesnici tamhle, to je nejrychlejší přístup, co mám z Endu. To je dobrý, jako musím říct, že na druhou stranu. Mám ještě furt dost železa, takže kdybych potřeboval, tak... Cestu už tam mám. Tak, hop, hop. Naštěstí se tady nestihlo nic moc spawnu, takže nic nás neprudí. Uíí. Ne, tady mi na to kousek nevyšlo. Tak máme port k vesnici. Vyprdnem se ukrav. To neva. Tak jsme ukraviček, dobrý den. Tak, vezva. A jsme ve vesnici, to je nejrychlejší, to je super, to musím říct, že je docela dobrý. Tak, jdu si vzít kýbl. Jdeme do podzemí. A najdeme si lávu a vodu. No vodu, to máme tady dost. Kyblík, my nevím, jestli máme nějaký kyblík, máme kyblík, tady je kyblík. Tak, máme tady ender krystaly zase, takže já tady takhle plácnu. Aha, tohle už tady není taky vyspšeli, tohle. Tak, ještě něco, co sem patří, ne. A tady ještě mám. Expertní. Tady to, tady máme prachy, prachy odevzdám. Bůk, ten patří sem taky, do bordelu, tady mám jeden zarcaj navíc. To je tady. Zarcaj. Fence, na to mám fence pro boha. Fence, nechci, tohle, nechci, stonebricky, nechci, dirt, nechci. Tak stringy, kostičky, bukitík mám, koal nepotřebuju. Koal nechám, redstone nechám, tak. A já vyrazím, ne, nevyrazím. Teď vyrazím, totiž. Nakopando grando, bude masakr. A vzhledem k tomu, že tam už jsme kopali tady, někde v těchto místech.
Kde jsem to kopal? Tady. To vidím. Nebo ne? No, nevím. Každopádně, na základ je vzít si víci. Pardon, vzít si kýblu. A vzít si vodu. Ty to se vylíst nahoru. A jdeme tady dolů. Tak. A on to dělá takhle. Ale železo. No ještě něco najdem. Tak. Jo, to je ta moje díra, výborně. Tak, potřebuji najít lávu. To myslím, že s tímhle krumpáčem nebude zase takový problém. Tady spíš v to doufám. Půjdeme tady dolů. Jsme dost dole. Jo, tady je voda už. A je tam hlavně bedrock, takže já když půjdu tudy, tak časem musím přece narazit na lávu. Zatím narážím na všechno, ale na lávu teda ne. Tohle možná bude ještě na díl. Tady někde ta láva přece musí být. Kdybych nechtěl lávu, tak tady je všude. To se vsaďte. A zem. Ah! To je sakra nějaký knedlík krku do prčice, omlouvám, doopravdy, ale s tím nic neudělám asi. Momentálně, bohužel, ačkoliv bych rád. No jako jinak suroviny je hodně moc, ale stále to není to, co já chci. Já chci lovu. A redstone už máme fakt hodně. Koal. Ještě koal. Dobrý. No, ten se plácnu torčku. Prásk. Prásk. Tady vyměním, výměna. Tak tady ještě, jo, tady je cinnabar. Dobrý, našel jsme dva diamanty. Proč ne? Třeba se jednou budou hodit. Chtělo by to najít. Teď každopádně, já nevím ani kde jsem jel sem pod naším hradem. Je dobře, protože není tam voda, do který bych mohl eventuálně já spadnout, nebo bych si mohl zaplavit právě tady ty věci. Tak, já už bych sem prosil lávu. Ha? Jo, vlku a láva tady. Takže hodíme sem vodu, vezmeme ji. Tak máme tady obsidián. A teď bude zkouška pravdy. Ne. Tohle to neumí, ale můžeme to zasypat. Z toho kobl teda, ale to nevá. A co je tohle? Uhaž se, hodná. Tak, teď budeme chvíli kopat. A připravíme si věci do nedru a v další. Vítám vás zpátky, stal jsem taková nepříjemná věc, mačkal jsem shift třikrát a vyskočil mi v okno zkrátka, že nedělej to, ty, my tě na to budeme upozorňovat a spadl mi z toho Minecraft. Takže za to se doopravdy omlouvám. Čeká. Už mám plno, jo, dneska ano, pane Kobl. Hned tě zalejeme. Ono je nejlepší, když to udělám takhle. Ono to takhle nějak bylo, sakryš, ale... Bombík. Slyším zombíka a vodu. Jo, už to jedím tamhle. Tamhle tím směrem. Tak. Máme dva, potřebujeme dva. Tři, dva, osm. Pokud dobře počítám. Jo. Šest, tři na straně, máme to vysoký krásně. Pak potřebuju dva dolů, dva nahoru, no dobrý, dobrý, počítám to dobře, desítka. Tady sedm, myslím, že už minimálně tři jsme vykopali. A pro jistotu tady, když tak máme další obsík. Ty
Kdyby to byl nějak moc veliký průšvih. Tak. Dobrý, tohle si připravíme. To bude asi zřejmě takový kratší díl. No tak. Zase knedl krku. Dobře. Už by mohlo stačit, ne? Krku? Co? Co? Nebo tě vyměním? To je strašně, já se omlouvám strašně a to se mi neděje. Strašný knedlík. Krku, takže. Ale jako přitom nemocnej nejsem nic, jsem dobře, jsem v pohodě. Ale nevím, skráka, teď skráka si řekl, natáč, tak poju, já bevu peklo, tak jo, tak. A už šup, a už to jede, tyjo, ještě jsem si cvrknul, tyjo, nosem teďkonc momentálně do mikrofonu. Že to možná udělalo hezký zvuk. Tak, kolik toho máme? No ještě nejdřív dokopu teda, když už jsem začal kopat ten obsidian, tak to dokopu. Tak, dobrý, máme jich 9. Dobrý, ještě jeden kousek. A máme to. Já rohy dělat nebudu, toho nedru, to nemá moc smysl. Dobrý, tady to ještě vyleju, super, tak, je to. Na nic jiného obsidianu, že si potřebovat nebudu. Tak, dobrý, vracím se nahoru. Dobře, zkusím to, takhle to řeknu, zkusím se vrátit nahoru. Dobrý. To si vezmu a tady to je... Tady? Jo, tady už je ta divná tráva, super. Tak tady nahoru, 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 ale to bylo... Jo, jdu dobře? Jo. Já jsem to trefil na poprvý, jo. Nevěřím normálně, nevěřím, a teď jdu taky správně, tam se vždycky odbočím doprava spíš. Teď už to, jsem to udělal dobře, no to jo, já se lepším. No, každopádně. Abych se k tomu vrátil. Příští díl. Bude Nether. A Nether. Tam se netěším, tam to bude strašný průšvih, tam bude úplně všechno na světě, si osobně myslím. Takže, no, pro těším i netěším. Bude to masakr. Tak dobrý. Vykopu třeba tímhle. A je to tady, jo. Aha, tak to se nebyl dost tak moc vedle. No, ale vedle jsem byl, takže to neukecám. Tak dobrý, když tak tam je obsidian, to vím. Tak, teď konc jenom. Kde ho postavíme? No v kudu ho stavět nebudu, tady bych mohl. Tady, to by se mohlo dobrý, to bude pěkný. No pěkný, no, takhle. Bude tam, takže já to můžu rovnou se poskládat. Už. Tak, tady bude jedna kostka, tady bude další kostka. Tadatada. Hup, hup, hup. Tady jsou hodný. Tak, tak. A teď to bude raz, dva, ještě raz, no, raz, dva, cleanse, práska, je to tady, je to ošklivý, ale funguje to. Tak prd, moje hlína a jdeme si pro, za prvý jdeme se uklidit, protože máme spousty bordelu, ale budeme se, já tam jenom nakouknu a v příštím díle ho doprozkoumáme. No, to je jenom právě, aby jsme jako, 64. Zase maso. Chvíli. Tak. Dobrý, diamantíky, nějaký surofiny tam byly. Budu to muset předělat někdy. Teď se mě nechce momentálně, ale bube. Tady máme ten cinnabar, z kterého je ten quicksilver. A máme tady ale redstony. Ty se hodí, když budeme dělat homecraft, který bude taky určitě v nějakým příštím díle, protože začínáme mít trošku víc těch... No. Trošku víc, samozřejmě je furt málo teda, ale těch surovin na to. Těch artefaktů. Ale uvidíme, to bude ještě není nic jistý. Každopádně už tady zděl mi takový bordel, strašný bordel. Hrozný bordel, tady zase naházím jenom. Dobrý, to budu si muset udělat někde. Ne, já vím co, ale tam je přece ta pevnost, tam se můžu nastěhovat, tyjo, to bude pecka, to bude super. Každopádně nechci sebou kyblík s vodou, no, vememe si kyblík s vodou, vememe si ho, láva tam je všude, nevezmu si pickaxe of the core, samozřejmě to tady nechám, by byla škoda si brát sebou. Takhle, tohle nepotřebuju, můžu si
zkusit dát aspoň dohromady, nebudu zabírat zbytečně dvě místa, když je to ani na jeden celý meč. Tady. Tady to je. Jsem teď chvíli zmaten. Vedle zkusy nechám jenom na jistotku. Takhle, dobrý. Tak, jdeme se podívat. Do nedru. Máš prsa, kamaráde, no jo. Nebo to jsou oči? Co? Ukaž se mi. Ne, tady máš oči. Tak. Ještě se vrátím, nemám zapik. A vezmu si sebou z kobl, protože z gasti, když tak, no i když já nevím jak tady, gasti, když tak neprorvou kobl. Takže si vezmu jednu tuhle a flintu. Musím někde 100% mít flintu tady. A teď chvíle pravdy. Neumím zapalovat, já se zapalovat nikdy nenaučím. To proč, ale to přece není tak těžký, Fime. Je zapalovat. Ach jo. Prásk, máme tady nedr, neci ten flint skovám. Jdeme dovnitř, s mečem se tam dívám. Tak, enter nedr. Tak teď se momentálně bojím toho, že mi to padne. Takže nebojte se, pokud ano. Já se to tam dostanu. Obávám, že jsem to tě neskazil. Každopádně je building terén. Takže už je to dobrý, leze zelený had nahrávání, který všechno řídí. A jsme tam. Tak, teď se to bude chvíli kousat. Protože samozřejmě to je docela náročný momentálně. Tak, tady máme nějaký glowstone, vidím. Dobře, ještě počkám, co to načte. No, ten dohled tady, já toho tady zmenším trošku. Video, render, já mám normál tady, to je v pohodě, to bych měl, tajně nechci. Dáme short jenom. Aby zbytečně nerenderoval moc daleko. Ale vypadá to, že to tady bude vůbec jiný. A už se to trošku uklidnilo, tohle doufám, že není short, protože tady tak dost málo. Tak, každopádně, máme tady houbičky. Houby. Ty, na ně prdím, to já nechci, houby. Tady to je díra. No, já se znám, já se tady hodím samozřejmě. Značku, že? Protože jsem co? Šikovnej. Takže portál ven. Tak, a je to? Takovou krásnou barvu jsem vybral zrovna. Tak, jdeme se takhle jenom nakouknout. Ne, nebudu nakoukávat, nechám si to na příště. Takže, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, byl takový sice roztáhnější, protože jsem se snažil přijít na nějaký věci ohledně Endermenů. Ty Endermeny teda nefungovaly vůbec, nedropovaly žádné věci, tak jsem ten spawner rozbil a pod ním bylo nějaký zlato akorát. Každopádně, šli jsme do Nedru, takže náplň příští epizody je doufám, že mu úplně jasná. Bude se to jmenovat Nether, určitě to bude Nether. A půjdeme se tady podívat, jestli tady je něco zajímavého, jestli Yogbox vůbec mění nějak Nether. Tak jo, takže to je ode mě pro tuhle chvíli všechno, mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau.